neboj. Sakra, do prdele, mami! To mi udělá schválně. Schválně. Chce, aby byla její malá holčička. Její malá holčička. Ale já už jsem velká. Velká, slyšíš mě? Už jsem velká. A zamilovaná. Víš přece, jaké to je být zamilovaná. Nebo už si to zapomněla? To je tady, když ho svírá, kdykoliv se na něj vzpomene. A zaplavuje mi vlna citu. A hrozí, že mi to smete jako cuna. Zamkla mě. Zamkla mě do klece jako nějaké zvíře. Pro něj se takové malé, roztomilé zvířátko, které může česat, krmit ho a sklát mu penížky. Někdy mám pocit, že by byla ráda, kdybych dostala vše, anebo blechy. A ona by mi mohla být. No nebože, to bude on. Měli jsme jít na koncert. Pozval mě, koupil lístky, ten na mě čeká. Co mám říct? Že nikam nemůžu? Že mě to zamkla? Martine, nemůžu, slyšíš? Slyšíš mě? Ahoj, jo, všechno je v pořádku, jen drobný problém. Ale miluji tě, strašně tě miluji a moc se těším. No nebože, já jsem tak blbá. Martine, nemůžu se odsud dostat. Potřebuji pomoc, slyšíš mě? Musím se odsud nějak dostat. Ale jak se holka jako já může dostat z bytu z zamčeného pokoje ve 12. patře? Chci na záchod, chce se mi čurat. Vyčurám se na podlahu. Opravdu to udělám. Tak nic, tak to nevíš. Mám hlad, chci pít. Mučíš mě tu jako nějakého vězně. Nesmí vůbec nic. Kluci, čas běží a Martin čeká. Když se mě nedočká, bude si myslet, že jsem mu dala košem a půjde s Ritou. Zamiluje se do Rity. Halo, policie? Tady já, v zamčeném pokoji. Potřebuju, abyste vnikli do bytu a vyrazili ty zaslaný dveře. Ale proč mám volat hasiče, vždyť nehoří? Ale mě to zamkla maminka, moje milovaná maminka. Mám strach o můj pohlavní život. Já nechci volat na linku bezpečí. Já potřebuju, abyste vnikli do bytu a vyrazili ty zasrané dveře. Halo? Položil to. Ten strážce zákona mi řekl, že se mám uklidnit, že má doma taky cenu. Co položil? Mámo, prosím. Já už budu hodná. Tvůj psíček. Princezna. Prostě cokoliv, co si budeš přát. Teď přece nejsem tak hrozná. Ostatní holky dělají horší věci. Já prostě po sobě občas neuklidím, nenabídím jsem a přijdu pozdě domů, ale zase nekouřím, nepiju a nekurím se s klukama. Je konec. Je po všem. On šel s Ritou. On šel přece s Ritou. S Ritou, která se už teď nepustí. Bude ho držet za ruku, políbí se, obejmou se. Volané číslo je nedostupné? Tak se s tou Ritou klidně udav. Připraví o panenství, protože já se budu šetřit pro někoho jiného, to se mi jen tak lehce nevzdá. Dvanácté patro, docela výška. Zůstane se mi jen krvavá flakita. Ale ten pocit, ten osvobozující pocit, vyskočím a poletím. Vždy, když jsme ještě bydleli s tátou, měli jsme být s balkónem. Bála jsem se na něj vylézt. Bála jsem se podívat dolů. Bála jsem se sama sebe. Vždycky mi v hlavě něco šeptalo. Skoč dolů. Bylo to nádherné. Byla to jako horečka. Křečovitě jsem se držela zábradlí a viděla, jak před něj přihazuji nohu. A pak druhou. A padám jako do peřiny. Přetočím se na břichu a kroužím na střech. Ježišmarja, Karle, udělej něco! Vždyť ta holka spadne! To řve máma a Karel to je otec. A já se najednou uvědomím, kde jsem a roztrosnou se mi kolena, protože se bojím, že fakt spadnu. A mezi tím táta běhne na balkon, chytne mě za zápěstí, za pas a celou stůlou mě vtáhne zpátky na balkon.
Ty jsi chtěla skočit, holčičko? Chtěla, tátu, moc. A proč, prosím tě? Já nevím. Táhlo mě to dolů. Přišel asi na poslední chvíli. Já vím, holčičko. Ale vždycky přijde na poslední chvíli. Rozumíš? Tati, poznáš tu poslední chvíli? Tati, kde jsi? Kristýna, já si myslím, že si zaslouží potlesk, protože byla nervózní, právě protože má vystupovat na domácí půdě, ale já si říkal, nic si z toho nedělej, právě naopak, tady to bude v pohodě. A bylo. Bylo. Tímto jsme uzavřeli tento blok, aby jsme otevřeli za chvíli další blok, protože jsme deklarovali, že tohleto divadlo v parku, tahleta akce je multimediální, to znamená multižánrová, multižánrová, to znamená, že ono se to promítlo i do těch představení, byla tady muzika, improvizace, přijela tady televize a teďka bude následovat hudební blok, kde se představí už jednou objevivší se zde David Bartoš, který tady zarecitáluje. Já si to takhle schválně dávám takové těžké slova, protože já pak vystoupím po něm se svým spoluhráčem Lukášem Vojvodíkem a jsem rád, že se ke mně přidá, protože jsem o to roky usiloval, konečně se to povedlo a protože už opravdu trošičku únavou špatně artikuluju, proto si to tady takhle mezi váma rozcvičuju. Takže uděláme si zase krátkou přestávečku, nachystá se David Bartoš, bude hudební blok a potom úplně na samý konec bude promítání filmu, úplně vymyšlený film, který představí samotná režisérka Tereza Kovářová, odsud z Ostravy z Poruby, která studuje Zlínskou školu filmovou. Tak. A co já bych tak ještě, to je asi tak všecko. Točíme se dokola, budeme točit kolem a jak už jste si zvykli z předchozích vstupů, bude to točení